Na parkovišti u budovy Libereckého kraje dnes přistálo nové přibližovadlo. Přistálo potichu a odnikud se z něj nekouřilo. Projekt Elektromobilita ČES totiž dnes zapůjčil krajskému úřadu na tříleté vyzkoušení elektromobil. Hejtman Martin Půta převzal klíče od člena představenstva ČES Iva Hlaváče. Vozidlo je pětidveřový hatchback Nissan Leaf s pohonem předních kol. Při přiměřeně úsporné jízdě je jeho dojezd až 199 km a zavazadlový prostor má obsah 370 litrů. Při zběžném pohledu se tam asi čtyři basičky vejdou. Vlastně v principu tady se dolívá jenom voda do ostříkovačů, jinak nic neřešíte. Elektromotor je vlastně dole, tady jsou různé měniče. Často padá otázka, proč je tu i malá klasická vlastně olověná baterka. To auto, aby právě se využilo co nejvíce sériové výroby klasických vozidel, tak vlastně do těch aut se dávají ostatní technologie, stejný velmi podobné, jako stejné. Takže vlastně ta malá baterka se dobíjí z té velké a funguje úplně stejně jako u klasického auta, prostě na obsluhu blinkrů, světel, palubky, rádia. Aby se musel dát jiný okruhy vevnitř. Aby se to nemuselo vymýšlet celé úplně znova, přesně tak. Kabel si vozí sebou pro to pomalejší dobíjení, pro to rychlé dobíjení, to je součástí stanice. Pro zkušeného řidiče v něm bude asi chvíli trvat, než si zvykne, že auto nemá spojku a řadící páku. Ovšem jako automat, ale hlavně je naprosto tiché. Vůz bude sloužit zaměstnancům kraje při jejich jízdách za pracovními povinnostmi. Liberecký kraj za něj bude platit 6500 korun měsíčně, v nich jsou zahrnuty všechny služby, včetně servisu. To odpovídá pronájmu běžných vozidel.